Dobrý den, milí přátelé. Dneska jsem tu zase. Jmenuji se Pavel Hruška, kdo mě ještě nezná, ahoj. Ale hlavně jsme tady kvůli květinám. V ruce mám takový perlový, korálkový závěs, nebo chcete-li placatý hrášek. Je to senecio, český starček. Tato rostlina je sukulent, nechce skoro vůbec vodu a když ji budete zalívat, tak takhle ze spoda dáte ji do misky, aby se natáhla, a nebo můžete trošku sem, ale opatrně s tím, aby nebylo to moc v kontaktu s vodou, aby to nezačalo zahnívat. Takže radši přeschnout, protože z této zásobárny, z těchto lístečků si pak ta rostlina bere vodu. Chce plné světlo a velmi dobře snáší slunce, protože v přírodě roste na kameních a když se jí moc dobře daří, tak je možné, že i z paždí těchto lístků se objeví malinkaté kvítky bílé nebo růžové barvy. No to senecio, sukulent, krásný. My tady máme takovýhle hlavy, který podobný už jste u nás viděli, a teďka máme úplně nový. Podívejte, to je účes. Já bych řekl do kadeřnického salonu úplně úžasný. A ještě bych vám poradil, jak se rozmnožuje. No, uděláme tady takovou patku trošku. No, počkej, takhle. Dobrý. A rozmnožuje se tak, že utrhnete třeba kousek té větvičky, položíte na zvlhčený písek a počkáte třeba 14 dní, 3 týdny, necháte to, jenom to občas porosíte a ono to samo pustí kořínky a už máte novou rostlinku, jenom položíte, trošičku zasypete substrátem. Jo, substrát, jsme u toho. Kamenitý, propustný, něco jako na kaktusy, aby to rychle protekla ta voda, aby se to moc nedrželo v tom, aby tam nebyla bažina, protože jinak vám to schnije a budou se množit plísně a rostlina celá vám zahyne. Takže suchomilný starček neboli senecio můžete mít i vy, když přijdete k nám do Štěpánské 21 Praha 1. A vy víte, že bez kytky to nejde. Ahoj!